Vážení cestující, vítáme vás na palubě kina Máj a děkujeme, že jste si pro průlet třetím rozměrem zvolili právě třešťskou kinolinku. Naši stevardi vám nyní ukážou, jak správně používat 3D brýle, které jste obdrželi při vstupu do sálu a které lze pochopitelně použít i v kombinaci s brýlemi dioptrickými. Brýle zběžně překontrolujte, zda nejsou poškozené. Pokud ano, neprodleně závadu hlaste personálu kina. Nyní zapněte tlačítko na vrchní levé straně brýlí a nasaďte si je na nos. Brýle po přistání není třeba vypínat, bez signálu se automaticky vypnou. Rodiče s dětmi zapnou a nasadí brýle nejdříve sobě a teprve potom pomohou dětem. Před každou projekcí jsou brýle hygienicky ošetřeny a přezkoušeny. Nesahejte prosím na skla, ani sami sklíčka nečistěte. Jenom tak vám můžeme zaručit kvalitní divácký zážitek. Nezapomeňte po příletu brýle vrátit našemu personálu. V případě ztráty brýlí nebo jejich poškození nevhodným zacházením je cestující povinen vzniklou škodu uhradit. Dále bychom vás chtěli poprosit, abyste si vypnuli mobilní telefony a další elektronické přístroje, které máte na palubě. Rádi bychom vás rovněž informovali, že na palubě kina Máj v Třešti je zakázáno kouřit, hlasitě hovořit či jakkoliv jinak rušit ostatní cestující. Dámy a pánové, děkujeme vám za pozornost a přejeme povznášející let třetím rozměrem.